Vidíš, dívej se, jak se to dělá, když je někdo šarmantní, jak hezky to umí říct a ještě za to dostane zaplaceno. Myslíš, že bych to nedokázal, nebo co? Marko, mladej jste. Dátuna! Dátuna! Víte, chorka, jestli mám pro něco slabost, pak je to pravý mužský temperament. Pozor! Alkohol ze mě dělá svíře, Palantina. A to tě upozorňuju. Už teď začínáš mít nádherný tvary. Já taky. Já mám chuť řádit jako malá holka. Když ty koukáš jako utracenej pes? Hele, jak jsi skáče na posteli, hopa! No, to je vidět. To jste tak. Jsme skokaní, bledule. Já už tě skáču, protože jsi. Divadlo Kalich vás baví. Zavřete oči. Já taky zavřu oči. No, půjdeme na to. Já, vy jste mě zjistili. Pane Bože, já jsem ho zjistil. Barbaro, utíkej pro kamenec. Ničeho se nebojte, pane. My s Barbarou sjíždíme ordinaci v Růžový zahradě každý úterý čtvrtek. My vás sem vzít nenecháme. Ukaže. No, a neteče. Teče, neteče. Teče, neteče. Tak, pozor, je to... Ulážme. Je to červený. No jasně, že je to červený, ne. Je tam spoustu červenýho vína, červený papriky, rajských protlak, no pochutnejte to. Každý Izabely Černé je slečna Barbara Marková. Hlasujte, prosím, te. Divadlo Kalich vás baví. Pozor, pozor, že dokážu něco ukrást. Jako zloděj člunu, jsi naprostej profík. A je to nějaký vratky, co? No to je, lodička! A možná, už, když se sedneš, je menší pravděpodobnost, že se utopíme. Možná to bude taky dobrý, že to jeden z nás bude řídit. A já jsem byla jednou na vodě, já jsem zkušený mariňák, tak to budu řídit já, jo? No ale opravdu lepší, že se sedneme a změníme kněžiště. Já bych opravdu měla změnit určitě. No jo, jo, dobrý, jasný. 48 dolarů. Není to málo na věčnost? To je jenom záloha. Zbytek přijde, nečekaj. Všem se stalo? Prší? A přitom je vidět měsíc. Jo. Věčnost se blíží. Divadlo Kalich vás baví. No to je můj syn. Ale prosím, no vážně, to je, hele, to je 20. Tak jsem to utr. Teče to jako svině. Házáček. Klid. Házáček patří do každé domácnosti. Házáček. Aleksandře. Nevadí.
Nevadí, já to nějak zvládnu. Alexandře! Takhle nemůžeš chodit po Paříži. Jak vám jako chodit po Paříži? To je ta nová tapeta? No, co si s tím udělal, že byla drahá, to lepí? To lepí, nevím, to lepí, já to nekupoval. Ne, ne. Ty jsi to akorát skurvěl. Co jsi si dělal, nějaký šatičky, nebo co to máš? Já jsem se v tom kutále. Divadlo Kalich vás baví. Divadlo Kalich vás baví. www.divadlokalich.cz